na území Československa. Našli to ráno dřevaři, tak kolem 6. Musel přiletět v noci. Pronikl agent ze západu. Třeba prostě musel sednout, kde se dalo. Je tohle váš bratr? Mně to se mu stalo. Vražda řidiče. A podivné chování tajemného muže. Nič nevím, hledám domů, ztratil jsem paměť. Rád bych vám pomohl. S tím možná mají něco společného. Zdejte se! Film podle skutečného, dosud nevyřešeného zločinu. Vždyť my pro svoje podezření nemáme jediný důkaz. Všechno jsou to naše domněnky. Případ mrtvého muže. V neděli ve 14.45 na Joy Family.